Přijďte se naladit na Vánoce do parku před Městským úřadem v Krupce, kde je pro vás dne 30. listopadu od 12 hodin připraven program první adventní neděle. V hudebním pásmu vystoupí děti krupských mateřských škol a v divadelním představení žáci Biskupského gymnázia. Ve stáncích najdete vánoční zboží i něco dobrého k zakousnutí a na zahřátí.